Radíme, jak nešto takový zápas, kde vlastně soupeř má dva breaky a dá z toho dva góly. Jo, tak naštve, naštve, ten výsledek hodně. No. Chtěli jsme navázat na ten Žižkov, ale to se, nám, to se nám vůbec nepovedlo. O, podle mě jsme byli zbytečně, zbytečně v takové hektice. Bylo to 0-0 a už jsme tam po sobě proč nevedeme prostě 3-0. Zbytečně jsme to někam podle mě pod tlakem hnali a vyvrcholení toho bylo prostě, že jsme na konci toho prvního poločasu to tam z mého pohledu nepřerušili u liney, no a oni nám z toho breaku potom vlastně své jediné lího breaku dali góla. No a druhý poločas se oni zatáhli před svým vápno a to už jsme jenom obehrávali, jako pávali standardky, ale nic nám tam, tam dneska nespadlo, no a to, už potom už to je bank, no. Chyběla i přesnost v té finální fázi, připisuješ to té hektice, že zbytečně vlastně někdy jsme hráli až moc jako pod tlakem m, zbytečným. No tak asi, asi jo, tak přesnost tam chyběla, no. Přesnost tam chyběla, dneska nám ani ty standardky tam nelítaly, že bychom, v tom, že z toho byli nějak nebezpeční nebo něco takového, takže, takže dneska ten, ten výkon nebyl dobrý, no. Když tam měl jeden zákrok, takový docela těžký po standardce, a padalo to za zeď ten, ten míč, a to byl vlastně jediný tu zákrok v zápase. Jo, no, tak to asi když tohle nechyt, tak <laughs> ne, jako tak nevím, co k tomu říct, no, tak ten, dal jsem si záležitost, abych to viděl, tu standardku, no, takže jsem ji viděl a dostal jsem se na ní, no. Je to první porážka po osmi zápasech, takže vlastně v podstatě něco novýho pro nás. Jak, co to s náma udělá, co myslíš? Jako, jak si naložíme teďka v té krátké době před Brnem? No právě hned se hraje, takže, takže musíme to hodit za hlavu a, a teď se připravit na to brno.